Takže zdravím všichni, já jsem Ogie, vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme druhý díl speciálu za 2000 odběratelů. Tak, jak jste si jistě z názvu všimli, tak je to teda hororovka. A jestli pak víte, proč ještě na mém kanále nebyla žádná hororovka. Dobře, byl tady asi před rokem a půl, nebo jak je to dlouho, strašně dlouho, tak tady byl Slenderman, nějaká mobilní demoverze, která vlastně ani nějak... Nebylo to prostě ani strašidelný a stejně jsem to video asi po týdnu smazal, takže to nebudeme počítat. No a hororovku jsem ještě nenatočil z toho důvodu, že jsem úplně neskutečnej posera, jak teďka sami uvidíte. Tentokrát je to teda i s webkou, abyste viděli moje reakce, protože jsem neskutečná posera, neskutečný srap prostě. A je to teda Ice the Horror Game, což je vlastně taková hra, kde jste v nějakým jakože, já o tom jako moc nevím, jo, ale už to znám dlouho. Je to prostě hra, kde ovládáte nějakýho týpka, který má v ruce baterku, prostě jde takhle nějakým domem opuštěným, protože tam je nějaká, jakože nevím, je tam prostě lítající ženská hlava, která má úplně, nevím, jestli má nějaký hadí vlasy, něco takového, je prostě celá od krve, celá hra má opravdu hodně strašidelné zvuky, je to, tohle už je opravdu hororovka, pro mě je to úplně něco šíleného. Netočím sice teda nějak jakože večer, ale tak já myslím, že už mi tady jenom stačí to, že to mám na full screenu a že tady mám puštěný repráky, takže to už jakože je hodně, to už za sebe vydává maximum. No a nebudem to teda dál okecávat a jdeme teda na to, já nevím, jestli tady, jo, dáme si nejlehčí obtížnost, když tak potom, jestli mi to nějak půjde, tak to dáme na vyšší obtížnost. A v téhle hře je vlastně úkolem, abyste přežili nebo abyste vyhráli tuhle hru, tak musíte sebrat nějaký pytlíčky, nevím, co v tom je. Ale když seberete všechno, tak to myslím, že nějak vyhrajete, no. A prostě, když se k vám přiblíží ta ženská, ta hlava prostě, tak se začnou hejbat různý předměty. Napíše se vám tam run, v překladu běž, prostě utíkej, prostě divo tam tať pryč. A samozřejmě někdy při útěku narazíte přímo na ní, takže no. Jdeme na to. Já nevím, jestli vy něco slyšíte teda z toho, když tak tam dám nějakou hudbu do pozadí, ale tak byl bych rád, kdybyste něco slyšeli, tak nevím. Tak, jsme teda tady. Jak vidíte, tak FPS už dobrý, kvalita by byla. A není to ani tak špatná grafika, což je bohužel škoda, protože kdyby to měla nějakou šílenou grafiku, tak by to bylo dobrý, protože by to nebylo ani tolik strašidelný. Každopádně je tu nějaká skřínka a jak vidíte, je tady nějaký pytlík. Jeden z 12 pytlíků. Když je, myslím, že ta hra čím vyšší obtížnost, tím víc pytlíků na sbírání a taky samozřejmě tím větší máte šanci, že ji potkáte. Push the door to open. Mkem se podíváme na mapu. Jo, takže tady je ta základní místnost, tamhle vpravo budou schody a tamhle vlevo nějaký hodiny, nevím. Každopádně já hororovky úplně nenávidím, takže bude to ještě dost zajímavý. Já už jsem to teda párkrát zkoušel, takže jako vím úplně něco málo, ale musím říct, že už jsem si teda zkoušel zahrát i horší hry. Tohle, aha, nějaký klíč jsme našli. Tohle není úplně zas takový extrém, ale jak říkám, já jsem opravdu šílený posera, takže uvidíte sami. Nebude to trvat dlouho, než na ní narazíme. Ty pytlíčky se sbírají celkem lehce, ale ještě jsme nešli do patra, tam je to horší. Jo a na zdech, to jsem ještě zapomněl říct, na zdech jsou právě že eyes, oči prostě. A to když seberete, tak ho můžete rozkliknout a vlastně se podíváte, kde ta hlava právě lítá. Pane bože. Tak a je to tady. Lidi, jsem úplně posraný. Tamhle se klepe židle. A ta příšera vydává zvuky jakože sténá. Co to bylo? Ta příšera jakože sténá, má různý divný zvuky a prostě jsem úplně rozklepaný. Já hororovky úplně nenávidím. Smrtelně nenávidím hororovky. Tohle bude ještě dost dobrý díl a já vám říkám, že... Tamhle všechno skáče. Už zase jdou ty zvuky a já vám říkám, další hororovka už nebude.
Nevím, jestli se dá i to světlo nějak vypnout, ale vypínat to rozhodně nebudu. Co jsem udělal? Aha, já jsem skočil. Dobrý, zvuky přestaly. Snad. Jednou samozřejmě to uvidíte, tu příšeru. Jdeme se na mapu. Nevědím, kde jsme. Asi tamhle někde, no. No, řeknu tamhle. Všechno se klepe. Pomoc. Já! Bože. To je trapný, co? Když jsem takhle posraný. Opravdu, já hraju tady opravdu full screen. Repráky mi tady běžej sám v domě. A musím říct, je to teda síla. Opravdu velký like, obdivuju youtubery, kteří to dokážou natáčet o půlnoci, v jednu ráno, když jsou sami doma, do sluchátek, full screen, všechno. A ještě horší hry než tohle. Jsou dokonce i nějaký hry z deep webu, kde jsou skutečný hlasy, všechno. Bah! Vůbec tohle nedávám lidi. Aspoň jste ji viděli, tohle je neskutečně, pro mě neskutečně strašidelná hra. Poprvé je to vždycky nejhorší, teda musím říct, já to hraju, já jsem si to zkusil jenom zapnout, abych věděl, jestli mi to vůbec bude dobře nahrávat. Jinak jsem to zapnul asi po půl roce, můžu říct, minimálně, a hrál jsem to na mobilu kdysi. Jsem si to zkusil jenom. Ty brďo, kde jsem? Teď jsem se ztratil v těch dveřích. Tak buď mám jít sem. Ne, sem ne. Sem. Tady nic. Předměty se lesknou, takže se hezky sbírají. A poprvé mě asi nechali, teďka jsem sebral snad jenom jeden předmět. Tady je. Tady je, aha, tyjo, já bych to měl víc procházet, oni jsou víc schovaný. Ty brďo, tak toho jsem si málem nevšim. A oko. Tak se podíváme, kde je, jo? Nepoznávám to, ale bude to někde. Ran, je tady. Televize přeskakuje. Je tady, já. Fuj, jdi pryč. Lidi, on se asi bagla. Opravdu, tahle hra není úplně nějaká profesionální. Existuje tady pár míst, ve kterých se může tahle hlava bagnout. Ale jsem úplně vyklepaný, opravdu. Tak si ji můžeme prohlídnout trošku zblízka. Nepůjdu nějak daleko, jo. Vidíte, že jsem utekl skoro do rohu. Ty brďo. Jo, vidíte to tam, má tam, vydává to takový opravdu sténání. Tady nahoře vidíte ran, ať jakože zdrhnu. Potom má teda takový dlouhý vlasy a necháme se samozřejmě zabít, tomuhle neutečeme. Abyste viděli, jak to vypadá, a potom tam ještě vláčí za sebou nějaký, nevím, nějaký humáč. Všechno tady přeskakuje, zvuky hrozný, a teď se snad neleknu. Ty vole, chápete to, já se stejně leknu. Fuj. Ten ksicht je fakt nechutný, jako. A to mám horory rád, opravdu se dívám na nějaký horory, jako, třeba když, nevím, když jsem s kámošem nebo takhle něco čumíme, tak úplná pohodka, ale prostě jakmile je ta atmosféra úplně někde jinde, tak jste prostě v prdeli. Na normál nejdu, na normál obtížnost, to prostě nejde. To nedávám tohle. Doufám, že mě celou dobu slyšíte, že snad nebyl nějaký problém, protože tohle už po druhý točit nebudu. A vydáme se jiným směrem, ona teda vždycky jde odsaď. Do sklepu se fakt bojím, podíváme se nahoru. Aby jsme furt nechodili stejným směrem. Jinak Petráček tohle točil taky, ty vole do prd. Tak to bylo rychlý. Jinak Petráček tohle taky točil, myslím, že nějakých, nevím, teď fakt vůbec nevím, plácnu, už je to, nevím, když měl asi 500 odběratelů, nějaký jakože speciál za ještě menší číslo, než co má teďka. A právě, že taky objevil pár míst, kde se dá bagnout, objevil různý takovýhle věcičky, jo. Zkusíme to znova nahoru teda, musím říct, že už poprvé, ty brďo, to bylo fakt strašný, to jsem malem vyletěl ze židle. Ale tuhle hru opravdu nemám rád, projdeme si to teda ještě jednou. Co to bylo tam dole?
Dobrý, tu mám jenom viděny. Ty vole, všechno se tady zase hejbe. Jdem pryč. Tady je to obrovský ty prostory, co to je, sakra. Ty vole, ty vole! Ty vole. Ty brďo, to byly rány. Nevím, kam se vytratila teda. Co zase hekáš, chlape? Už ji slyším. Furt se tady něco klepe a je tam. Lidi, tomuhle neutečem, tak si ji prohlídneme, jo? Teď jste viděli ten ksicht fakt parádně, no. Vím, že tohle videjko bude strašně krátký, ale pro mě strašně náročný. Dáme si ještě poslední hru teda a půjdeme do sklepů, protože tam je to fakt nejhorší, co jsem viděl. Sklepy jsou úplně nejhorší. Já vím, že já tady možná ani nesplňuju, jakože bych teďka měl spíš se tady honit za těma pytlíkama. Že spíš si tady jen tak... A, klíč! Já vím, že teďka bych se tady spíš měl honit za těma pytlíkama a vlastně tu hru vyhrát, ale tak taky tady jde o to, abyste se nějak pobavili a abyste viděli totálně zesraného Oggyho. Sklepy, jak jinak tady to je úplně obrovský, jo, všechno. Jo, tady byla předtím, jak jsme ji tady jednou viděli. To byla ve sklepích teda, já si to tady aspoň projdu. Run, je tady někde. Tamhle je, no. Čau. Vidíte to? Tak teď si ji prohlídneme, teď vám to přiblížím hezky. Tak. Není to úplně nějaký pěkný, hlavně když vlastně... u těchto her, když vlastně jdete rovně. A najednou vidíte, prostě nebo najednou zjistíte, že je někdo za váma, ten co vás pronásleduje. A prostě, nebo nevíte kde je. A před sebou ho nevidíte. A ta kamera se vlastně otočí za tím monstrem, přiblíží to. Dá se tam nějaký jumpscare, nějaký zvuk prostě šílený a potom to všechno je, no. Podívejte se, jo. Teď se asi leknu i já. Odsouváme to tam zpátečkou. Jo, a vidíte to prostě, jo. Pohled všechno jde takhle úplně... Úplně všechno jde prostě dopryč. Tak, já nevím, jestli je tohle speciál, který vás nějak potěšil, který vás nějak... Jestli tohle videjko má vůbec jakože cenu nějak tak vydávat. Bude to mít 5-7 minut, nevím. Třeba to bude mít i 10 minut podle toho, jak to vyedituju. Fakt nevím zatím. Ale doufám, že z tohohle videjka něco budete teda mít. A zatím jste tady viděli teda hodně posraního Oggyho a... Speciál, nebo takhle, další hororovku... Případně při nějakém opravdu velkém čísle, jestli teda vůbec nějaký bude. Protože do hororovky mě fakt nedostanete. Na tohle vůbec nejsem. Každý jsme nějaký a hororovky já fakt úplně nenávidím, takže... Když tak mi pošlete nějak úplně roztomil hru, kde jsou poníci a pak do toho nějaký jumpscare, takovýhle potvory, to bych si taky klidně zahral, protože samozřejmě to nesmím vědět, jo. Takže toto by bylo teda z tohohle speciálu, z druhého speciálu všechno. Já vám ještě jednou moc děkuju za 2000 odběratelů, pokud se vám tohle vyjde... Tak, tohle by bylo teda z tohohle speciálu všechno. Já vám ještě jednou strašně moc děkuju za 2000 odběratelů. Pokud se vám tady to videjko líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. A já se na vás teda těším zase u dalšího videjka. Mějte se krásně a čus. Yeah.